Libore, porazili jste Rusko 2-1, ale ta výhra se nerodila jednoduše, jak ten zápas si viděl. Tak my jsme si řekli, že musíme vyhrát, že máme posledních 60 minut na turnaji a že už není kam uhnout, že už není se na co šetřit a myslím si, že jsme hráli dobře. První třetina od nás byla taková, jsme byli zaskočení, oni nás řezali, my jsme si to nechávali líbit a pak jsme se zjebali v kabině, a prostě jsme si řekli, že musíme začít znovu a výsledek byla třetí třetina, fantastický obrat. O 57 minut jste vlastně nedokázali Rusko prostřelit, v čem byl problém? Problém byl si myslím v tom, že jsme málo stříleli, my jsme moc do brány nešli, ale na druhou stranu jsme byli furt na puku. Jsem se tady bavil s naším golmanem, že on si pomalu 2/3 nesáhl na puk, takže o tom značil, jakou jsme měli převahu. Byly jsou ty vyrovnávací branky, mohl bys víc přiblížit tu situaci? Tak já jsem stál na modré, já jsem tak nějak viděl, odrazilo se to tam ke Gájovi a ten jeho smrtonosnou střelou zakončil a dal góla. Přišli téměř 3000 lidí, brali jste to jako motivaci, abyste vybojovali aspoň to třetí místo? Určitě, řekli jsme si, že už hlavně kvůli těm lidem musíme vyhrát, protože tady vytvořili fantastickou kulisu, ať už proti Švédům, proti Američanům, neskutečná návštěva, dneska to potvrdili ještě větší návštěvu než na Švédy a říkali jsme si, že hlavně kvůli něm musíme. Berete z turnaje bronz, je to pro vás úspěch? Tak kdybychom tohle si řekli na začátku turnaje, tak bychom asi spokojení byli, ale vyvíjelo se to tak, že jsme mohli být první a špatná prohra proti Amikům nás stála první místo, ale třetí místo bereme a jsme spokojení. A jak jsi užíval tu závěrečnou děkovačku? Tak euforie byla, takže paráda. Jaký byl ten turnaj úspěch, byla tam trošku třeba i nervozita napětí, že to vedeš jako kapitán tady doma? Já nervózní nebývám nikdy, takže pro mě to takhle nějak, ale bral jsem to tak nějak zodpovědněji, už jenom kvůli tomu, že to tady v Brně doma, ještě s Cčkem na prsou a v národním dresu, což je největší možná podsta, která je a bral jsem to, připravoval jsem se nejlíp, jak jsem mohl. Hru. K tomu závěru, když jste dali ten vyrovnávací gol, tak věřili jste, že ještě stihnete dát ten druhý? Věřili jsme, protože lidi byli v euforii, my jsme byli v euforii, Rusové, jak říkám, jejich povaha, oni jakmile je to vyrovnaný nebo prohrávají, tak mají hlavy dole, nevědou, co dělat, takže pro nás dobrý. Ještě se zeptám, proti Rusku jste nedali první gól vy, ale soupeř. Dá se říct, že Rusko byl nejsilnější tým, co proti vám nastoupil? Tak neřekl bych, že nejsilnější, ale podle mě nejsilnější tady byli určitě Švédi, kteří výborně bruslili. Ale pro nás to byla zase jiná situace, protože my jsme na celém turnaji ani jednou neprohrávali, vždycky jsme vedli a možná to bylo i lepší, že jsme se tak nějak víc jakoby semkli, že zase proti Američanům vedli jsme 2-0 a zbytečně jsme si to nechali sebrat, takhle jsme měli daleko větší motivaci, aby jsme vyhráli.